A jsme tu. Tomu tady jiná není v těch horách, to je parádní. A tady vzadu tam už je Bosna. Tahle cesta zaskočila i mě. A vypadá, že to je pěkně hluboké. Je úplně super, jak se všichni bojí. A Tatry navštíví 30 000 lidí, kde se můžeš v klidu nakazit. A tady v Chorvatsku jsi úplně sám na tom kopci. Na celou dobu potkali jednu skupinku, která šla ještě k tomu někam jinam, a jinak jdem celou dobu sami. Na parkingu sami, na vrcholu sami, a můžeš si to užít a nemáš šanci něco chytit. Sváču si dáš. Nikdo tě neruší, můžeš dělat fakt co chceš. Jezděte do zahraničí, neseďte doma. Úspěšně jsme zvládli turu, na tom výběžku 9, kde jsme byli. Ještě jsme si to cestou zpátky protáhli, tak to bylo takové náročné. No a teď jsme si udělali kafe, a protože jsme potkali jednu hodnou paní Francouzsku, Chorvatku, Češku, která ve všech těchto zemích strávila kus života. A vzala si Bosňáka. A vzala si Bosňáka, 40 let žijí ve Francii a tady je na dovolenou. Tak nás podarovali domácí okurkou, rajčetem a paprikou a my jsme k tomu přikoupili místní mozzarellu a máme úplně super salát. Tak už si jdeme dolů a úplně jsem čuměl, jak je to prudké, jsme to vůbec ráno vyjeli, to nechápu pořád. Byl tak prudký kopec dolů, brutální. Tady ve Starém Gradu jsme dneska spali a teďkom pojedeme tamhle naproti podél pobřeží až na poloostrov Vir. Občas je zapotřebí dobrat vodu, takže hledáme taková různá pípka a kohoutky. Která tečou někdy rychleji, někdy pomalu. A snažíme se vždycky dobrat tak 10 litrů. 10, 12, u moře i víc litrů vody. Může tak 15 to chce aspoň. Přes most jsme se dostali na ostrov Vir a vzadu můžete vidět hory, kde jsme byli. A tady to město, tak to je Povljana na ostrově Pag, kde jsme s Míšou před 5 lety byli společně poprvé u moře. A pro Míšu to bylo úplně první moře a tam jsme tak nějak začali trochu cestovat. To je krásná vzpomínka, krásná nostalgie. No ale znova bych tam nejel teda. Taková typická prostě týdenní válečka u moře. Ve stanu, ještě k tomu s někým jiným. No znova bych to nechtěl teda. Tak my už jsme po večeři, máme volnou chvíli a sledujeme, jak zapadá sluníčko. A jako včera, tak i dnes stejně na potvoru nám zapadá do mraku. Dobré ráno z ostrova Vir. My jsme přežili noc. Nikdo nás nevyhodil, nikdo po nás nic nechtěl. A zrovna jsme dosnídali vánočku s marmeládou, jako každé ráno. A ještě nás čeká čaj. Dneska jsme měli opravdu celý den u moře. Téměř na jednom místě. Už vaříme večeři, sluníčko nám pomalu klesá. A jsme i trochu spálení. Zítra už jdeme zase na kopečky. Přes den tu nebyla ani noha. Teď tu všichni najeli na západ slunce a je tu trochu narváno. Máme kolem 9. V noci nám pěkně bouřilo a pršelo. Už jsme se stavili do obchodu a právě vyjíždíme z ostrova Vir. Tady z tohohle mostu se tady takhle hezky skáče bungee jumping. Nás se čeká výjezd do 800 nad mořem. Po nějaké zase malé cestě. Taková Altánie hadra. Astra zvládla tuhle náročnou stezku šotolinovou
A vyjeli jsme do sedla Vrch Prah, které je 800 nad mořem a je to úžasné místo. Odsaď parádní výhled a hlavně se tu točil Winnetou v letech 62 až 68. Tak přímo tady v těchto místech se natáčely některé scény. No a tady na Paloučku se točil Winnetou proti té skále, proti Tulové Grede vrcholu, kde jsme byli. Máme 2 hodiny a jedeme ke kanionu Krupa na Kudín most. Dneska se nám to počasí sice moc nevybarvilo, ale máme pořád teplo, 28 stupňů. Na turistiku je to lepší mít zataženo. Už jsme nad kanionem. Tam dolů někam scházíme. Tady máme kulturní dědictví Kudín most. 12 oblouky. A teď půjdeme podél řeky. Vypadá to tu jak na Plitvicích. Tak jsme tu objevili takový schovaný vodopád při cestě podél řeky. Je to tu úplně super, žádní lidí, žádné vstupné, voda parádně čistá, akorát musím stát na stromě, když to chci tady točit. Pak tady cestou potkáš svítí, nemusíš kupovat v obchodě. Tak to máme zpestřené i o brodění řeky. Tohle mapa neříkali. Jdeme asi 3 km podél vody, po takovéhle stezce a je to tu parádní, žádní lidí, plné života, furt tam má žába, brouk nebo něco, mravenec, krásné jezírko, řeka super, dělá to kaskády, fakt úžasné místo. Tak kvůli tomu jsme tu. Poprvé za tento výlet nespíme u moře a dneska jsme si vybrali místo nad kanionem řeky Krupa, který byl úplně skvělý. A Míša už nám tu uvařila večeři. Dneska máme pro změnu těstoviny se sýrem. Včera byla masovka s kuskusem, tak jsme dneska přikoupili sýr a dneska bude večeře po italsku. A jak můžete vidět, tak nehladový. Míša toho udělala porci jak pro 3, ne pro 4, ale nic, co by se nezvládli sníst. Tahle cesta zaskočila i mě, já vždycky mám přes Google Street View zjištěny všechny pochybné cesty, jak vypadají, jaký je tam povrch. Ovšem tohle to vypadalo na mapě jako normální hlavní tah. Čekal jsem krásný asfalt, žádný provoz, no tak provoz tady fakt není, ale asfalt taky ne, no. Tak už takhle jedem asi 4 km a dalších 8 to vypadá, že pojedeme tady přes takovou říť. Chorvatské vnitrozemí. Navigace nás táhne po okresce. I když podél nás je hlavní silnice, tak tu aspoň nic nejezdí a můžeme si točit uprostřed silnice. Už jsme na mostu, který vede na Murter. Máme 11 hodin, stracháme se skoro celé dopoledne, tak snad to bude stát za to. Snad najdeme nějaké hezké místo na parkování. Hlavně nějaké, kde nejsou lidi.
Hlavně. Tak už jsme na Murteru a je to tu moc fajn, to moře. Spousta lodí, zapadlý pláže, čistá voda. Akorát dešků je tu dost. Nás před chvilkou vyhodili z místa nad kempem, kde jsme stáli celý den. A mysleli jsme, že tam přespíme i v noci. A chtěli za to zaplatit, že tam budeme spát asi 100 kuna nebo 10 euro, že jsme to my. A tak jsme se teď vydali tady na kopeček a hledáme další místo na spaní. Byla to štreka jak blázen, ale super výhledy. Dobré ráno z ostrova Murter. My jsme nakonec zaparkovali tady na kopečku, asi 3/4 kiláku od toho kempu, ze kterého nás vyhodili. Měli jsme to zadarmo, v klidu, bez lidí, s hvězdama a ráno i s výhledem na moře. A teďkom po snídani zase si jdem zpátky do toho kempu. Trochu změnili repertoár, opustili ostrov Murter a vyrazili do Šibeníku, do města. Zaparkovali jsme u tvrze Baroné za Dáčou a teď scházíme dolů. Míšu prohlídka moc nebaví a nejvíce ji zajímají místní labutě. Že? Čau. Jinak je to město pěkné, uličky fajn, lidí úplně málo. Je to betonová džungle a uličky jsou smradlavé. Jsme ve Splitu. Dobré ráno. Tady už je to parádní, tady už se šlape samo. Vypadá, že to je pěkně hluboké.